Zdravím vás z prvního karanténního dílu, kde si dneska ukážeme, jak se doma zabavit pomocí Hopsej.cz. Dneska začneme freeline skates. Vypadá to jako strašná šílenost, ale vy máte spoustu času v karanténě, takže se to určitě naučíte. Jdeme na věc. Základ je naučit se, jak se na to postavit vůbec. Jo? Takže dáte to tak, že tady máte napsáno pravá, levá a ty kolečka jsou v jedné lajně. Takže když se na to podíváte, tak vlastně ty stupátka vám jdou takhle trošku od sebe, jo? Takže na to stoupnete, přední nohu v tom směru, kam pojedu, už mám narovnanou, tady se odrazím a jedu. Druhá varianta je, že pro začátek máte nějakého pomocníka, který vám pomůže s tím cítit se dobře na freelinech. Musí to být co největší silák, aby vás potáhnul. Tak, 3, 2, 1. Tak, a vy si zkoušíte udržet ty nohy, aby se vám nerozjeli. Super, děkuju. Celou dobu vlastně bojujete s tím, aby se vám ty nohy moc nerozjeli. Neskoušíte vůbec zatáčet moc tou zadní, tu zkuste prostě držet rovně. A když chcete zatáčet, tak to dělejte primárně tou přední. No a druhá varianta je, že ta karanténa není tak drastická a že máte třeba trošku prostoru před barákem a to si vyzkoušíme teď. Venku si najděte kopeček s co nejmírnějším sklonem, abyste se nemuseli soustředit na to vůbec získávání rychlosti, ale abyste si vůbec vyzkoušeli, jaký to je odbočit doleva, doprava. Zatáčím čistě jenom přední nohou, ta zadní ji sleduje. No. Zatáčím tak dlouho, až ji tu dostavím. Takže další krok je, že zkusíte přední nohou dělat sinusovku, a zadní noha se jen tak nese, jen tak se veze, nic s ní neděláte. Jo? Jdeme to vyzkoušet. Takže jedeme z mírného kopečka. Přední noha dělá takovou sinusovku, zadní se jenom veze. Vytáčím kotník, zkouším udělat co největší. Další krok je, že zkusíme dělat sinusovku i tou zadní nohou. Přesně opačným směrem. Jo? Představte si, že tady je nějaká překážka, kterou chcete takhle obět, jo? Čím víc se natáhnete, tím větší tam pak jako získáte rychlost, tím víc se odrazíte. Zároveň přitom vlastně vytáčíte i ty kotníky, jo? Ono to chce fakt spoustu času, pár dní prostě na tom jezdit a pak už nad tím nebudete moc přemýšlet. Jdeme to vyzkoušet. Když už je pohyb přední nohy úplně automatický, nemusím nad ním přemýšlet, tak zkusím to samé zadní nohou. Určitě na naučení je nejjednodušší, co nejhladší povrch. Takže polubovka, parkety, kde jsme začínali, anebo co nejhladší beton, například jako bývá v parkovacích domech. Takže najděte si místečko v karanténě, kde nikdo moc nebývá a trénujte. Z kopečka už to umíme, nezabili jsme se, tak zkusíme ten samý pohyb na rovině. Důležitý je co největší odraz, abyste na začátku měli rychlost. A pak dávám ty nohy takhle od sebe. Jestli už umíte jezdit na rovině, tak po pár hodinách je na čase konečně zkusit vjet do mírného kopečka. Jenom zrekapituluju, že vlastně vy potřebujete postupně posílit svaly, které vám vytáčejí ty nohy takhle. To samý svaly, kterýma hýbete tímhle směrem, jo? Abyste nad tím vůbec nemuseli přemýšlet, abyste měli dostatečnou sílu, všechno se musí zautomatizovat, takže nečekejte, že pojedete do kopce hned první den. Jo? První den trénujete, druhý den vás všechno bolí, třetí den to bolí ještě víc a čtvrtý den třeba pojedete do kopečka. Jo? Nemusíte to uspěchat, ale nakonec to zvládnete. Takže jdeme, máme natrénováno, odraz. A pořádně pumpovat těma nohama. Vidíte, že vyjedete i kopeček. Vidíte, že když jsem to zvládnul já, který jsem asi tak lekci před váma, jo, já jsem se to naučil minulý týden, tak věřím, že to zvládnete určitě v pohodě i vy a využijete efektivně vaši karanténu. Užívejte, trénujte a budu se těšit venku na nějakým pořádným pojezdu. Ahoj!
Jo, zapomněl jsem říct, kde to koupíte, ale to je asi jasný, ne? Hopsej.cz, hopsaj.sk, hopsaj.com.